Nasazení ze začátku, možná i celý zápas asi skvělý. Ale prostě neumíme sklidnit hru a hrát svoji hru potom, co vstřelíme pár gólů, neuklidníme hru. A tak dále, no, už se to s náma vleče trochu moc dlouho. Asi určitě, byl to zlomový moment, ale i tak jsme mohli, si myslím, že zvítězit. Ještě jsme se o to zkusili poprát, nevyšlo to bohužel. Tak vlastně musel se změnit trochu přístup k tréninkům. Začali jsme nad tím trochu uvažovat, prostě museli jsme něco změnit, aby se to zvedlo zase a umíme hrát dobře prostě a začali jsme hrát to, co umíme. No. Díky tomu jsme navázali nějakou vítěznou šňůru a daří se zatím, i když to není úplně, dneska to nebylo optimální. Jo, tak určitě ten konec tomu pomohl, ty dvě přesilovky a zasloužené vítězství díky tomu.